Už nějakou dobu uvažuji nad zřízením věrnostního programu. Co si o tom myslíš? Mně to přijde jako dobrý nápad, jak můžeš své věrné zákazníky něčím odměnit. A jak to plánuješ udělat? Dělal jsem si celkový průzkum a vypadá to, že mám hned několik možností a rád bych znal tvůj názor. To jsem zvědavá, tak povídej. Nejdřív jsem přemýšlel o tom, že bych si věrnostní program vytvořil a spravoval sám. Vlastní věrnostní program? To zní jako dobrý řešení, který ti nebude stát ani moc peněz, ne? Vždyť hodně učebních programů má dneska v sobě zabudovaný věrnostní systém. To jsem si taky myslel. Ale když jsem to pak zkoumal dál, zjistil jsem, že hned po zakoupení webové aplikace vzrostou počáteční náklady. Spravovat takový program zahrnuje například sestavení katalogu odměn. Musel bych taky vyjednávat s dodavateli a zjišťovat, jestli jsou nabízené odměny dostupné. Tak to zní jako hodně práce navíc. Je to tak, navíc bych musel řešit, jak vybraný odměny dopravím ke klientům, reklamace a další provozní záležitosti. Už takhle toho mám hodně a kdybych na tuhle práci někoho najal, náklady by si zase navýšily. A tohle je jediná možnost, kterou máš? Jako další možnost je věrnostní program na klíč. Je to podobné, jako když se nastěhuješ do nového a zařízeného bytu. Všechno už je připravený a ty pak řešíš jenom detaily, abys byl spokojený. Navíc na trhu je celá řada firem, které takové služby poskytují, takže výsledek je profesionální a ty se o nic nemusíš starat. A jsou tam i nějaký nevýhody? Něco by se našlo. Pořizovací cena není nejnižší, stejně jako měsíční náklady agentury, a navíc musíš najít dobrou firmu, se kterou budeš spokojený. To chápu. Dneska je na trhu vážně hodně firem a vybrat tu pravou už není tak snadný. Je tady i další možnost, a to je věrnostní program pro více partnerů. Výhodou je cena a spravování je bez starostí. Na druhou stranu nemůžeš přímo ovlivnit tolik věcí, protože to není tvůj věrnostní program. Jsi totiž jedním z partnerů. Nejedná se o konkrétní řešení ušité přímo tobě na míru. To je něco, co bys musel zvážit. A neslyšel jsi o věrnostním programu na webové platformě? Na webové platformě? Nad tím jsem nepřemýšlel. Pořizovací a měsíční náklady nejsou vysoký a jsou udělaný přímo tobě na míru. Navíc je to profesionální řešení a ty se o nic nemusíš starat. A kdyby ses chtěl do takového programu zapojit, tak to zvládneš i do 4 týdnů. To zní jako super tip, díky za radu. Budu to ale muset všechno pořádně zvážit, než se do něčeho pustím.